Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady Halloween a vy jste mi teda kostýmama pod minulým videem pěkně zavařili. <laughs> protože vyhrál, prosím pěkně, kdyby to někdo nepoznal a velkodlak. A <laughs> musím říct, že na ten outfit je ze všech outfitů úplně nejhorší. <laughs> já jsem fakt nevěděla, jak s ním naložit, protože masku já nemám. A já jsem s tím strašně bojovala a <laughs> vůbec nevypadám jako vlkodlak. Ani ty vousy jsem neměla jakože normální, takže mám tyhle si prorostlý květinama. <laughs> je to strašný, je to strašný, takže doufám, že uh, vám to teď pěkně vybaluje zrak. <laughs> a uh, pod příští videjko to uděláme tak, že já si připravím kostým a vy budete hádat, jo? Každopádně, pojďme se vrhnout na dnešní Halloween. Tak, v každé naší staj by na nás měla čekat tadyhle vrána pou, která nás zavede vlastně do Galoperskýp. Tak a jo, Linda, jede s náma. Dobře. Ty dýně jsou na tomto úplně nejlepší. Ježíš Kriste, já vypadám. Já se stydím za to, jak vypadám. <laughs> to je strašný. Ech jo. Tak, tady si pokecáme teda s Kasprem. Po celý ten Halloween budeme teda sbírat podzimní tokeny. Pokud máte tokeny z loňské, tak si je nezapomeňte vytáhnout ze skříně, protože já, já už jsem se na Halloween připravila, já tu mám všechny ty předměty, všechny ty Uh, ty, ty tokeny, všechny šardy. Tak, uh, upřímně nevím, čím začít, zase to bude zmatečný, ale, ale asi bych začala prostě takhle po pořadě hezky udělat okružní jízdu kolem vlastně celý té pevnosti. Takže tady hnedka vpravo máme koníky a mazlíčky. Na ní psali, že na ty koně by měly být teďkon nějaký slavy, takže pojďme to omrknout. 699 a fakt. O můj bože. To mám teda dost, protože tady Lance nemám. ta jediná mi chybí. A určitě si uděláme nakupovačku, ale uděláme si ji později, až přijdou úplně všichni koníci. <laughs> tak, co tu máme dál? Tady máme potom zvířátka. Ty jsem myslím, že loni taky jakože úplně neskupovala. Takže tady bude taky taková asi jako nakupovačka. Tak, tady potom je vlastně Dejlíčko k tomu, k, té, k tomu závodu s geloperem máte za to 100 zkušeností, 100 zkušeností pro jezdce i pro koníka. Portály máme na rozdíl vlastně od Loňska, kdy byly zamčený a my jsme museli odemykat za ty šardy, tak už máme teda odemčený trvale, jak psali, takže doufám, že zase za pár let nepřijdou s nějakou, s nějakou zradou. Tady máme teda závod s Galoperem, nevím ani jestli to nechám, nebo jestli to vystřihnu, protože každý rok to natáčím, takže asi to spíš prostřihnu, jenom ať takhle vidíte nějakou ukázku, co tady je, než se třeba dostanete do hry. O můj bože, oni už konečně opravili tu veverku která byla tisíc let zabugovaná pod texturou, no panebože nevěřím. Další portál, který tady je, by nás měl zavést na závod v Scarecrow Hill, a tenhle závod by měl být letos aktualizovaný. takže pojďme na to. O, už vidím, jak tady lítají pochodně. Dobře. Já mám pocit, že končil trošku dřív. Oj, žiž Maria, pomoc! Co to, co jsem nečekala? Já myslím, že už je konec. No a teď teda tady máme ty dýně, takže se přesuneme na něm. <laughs> Miluju ty dýně. Ty dýně jsou to nejlepší na Halloweenu, to prostě ty se fakt jako povedly. No a vždycky vlastně takhle ta velká dýně má takhle tyhle z ty tři maličky. A ty maličký se rozprchnou, tady počkat, vezmeme questík s Jasperem, ty maličký se rozprchnou a vaším úkolem je ty maličký najít a dovést je k tý velký. Kliknete, oni se rozprchnou, můžete si všimnout i kam běží, anebo je potom hledat, teď teda, když se budete přibližovat, tak vždycky ta obrazovka víc a víc potemní. Tak, vezmeme jednu, tady je druhá, Tady je třetí. A dovezeme je k dýni. Ta dýně vás buď začne nahánět, nebo před váma bude utíkat a budete muset nahánět vy a anebo spí. Když spí, tak pozor, nejezdíte k ní tryskem, přijďte raději klusem, protože ji nevzbudíte a nemusíte ji nahánět. Když ji vzbudíte, tak ji potom musíte nahánět, nebo ona bude nahánět zase vás. No, a vlastně teď, když odevzdáte tutu, tak tady se vám na té tabuli ukazuje, zda už můžete začít další hand, anebo uh, musíte nějakou dobu čekat. Prvních pět dýní je, se obnoví po uh, 8 sekundách od nalezení, to je poslední. Šestá a sedmá je potom po 20 minutách, a osm a vejš je po 40 minutách. Jo? Pokud čekáte třeba 35 minut a vypne se vám hra, tak po zapnutí nebudete čekat jenom 5 minut, ale resetne se to celý, takže budete čekat znovu 40 minut. Tak tomu teda alespoň bylo předchozí roky. A myslím si, že kdyby se něco změnilo, tak by snad doufám Star Stable dal vědět, takže předpokládám, že je to stále při starým. Pokud nevíte, kde se dýně nachází, pár let dozadu jsem dělala videjko, kde všude se dají najít, takže v outru vám to tohle videjko připnu. Tak, další aktivitka je tady Lens Haunted Trail Ride, na kterou potřebujete taky Star Rider, pokud se napletu, nebo už vždycky tomu tak bylo. A tady po té Trail Ride můžete nacházet různé předměty, jako třeba tady teď to pírko. Ty předměty, prosím vás, zbírejte, pokud budete chtít potom nějaké dárečky, protože loni i předloni se z těch, těch předmětů vyráběly vrány, nebo havrani teda, pardon. A já jsem je sbírala, zbytek jsem si schovala vlastně do skříně, takže proto mám teď takovouhle zásobu, abych se s tím pak jako nemusela zase babrat a měla to hezky připravený na letošní rok a tady zase, tohle co se mi líbí, že tady to prostě opět určitě neopravili. Je, to jsem nečekala. <laughs> tohle je prostě každý rok a já nevím, ono se to už jako opakuje docela, docela často, ten Halloween se vrací a stejně prostě nejsou schopní to opravit, já nevím, to, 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 to je to strašně frustrující. Já já nevím, já bych jsem si strašně ráda z toho těšila, z toho Halloweenu, ale když vždycky vím, kolik těch chyb tam zas bude, protože vím, že je prostě neopraví, tak jako mě to pak úplně úplně odrazuje mě to strašně, ale fakt jako strašně. Oh, ne, ale ale snažím se to brát pozitivně. Nechci nadávat, nechci nadávat, nechci být negativní. Tak tady u toho ohínku si můžete prostě poslechnout příběh. Uh, tam je příběh vlastně nějaký, já jsem na angličtinář, takže já z toho příběhu mám stejně velký trd. Každopádně teď máme cestu buď tudy, anebo tudy. Já to vezmu asi tudy, protože tak cesta... Já jsem nechtěla si s tebou pojídat, běž pryč. <laughs> já to vezmu tudy, protože to je kratší... Ať to všechno stihneme, ale stejně, i když mám zásobu, tak já to tady budu křečkovat. Já jsem strašný křeček. Tak. Uh, fakt, co sbírejte, bude to potřeba, protože potom uh, si tady nahoře, hnedka tady, takhle hnedka nad náma, je oltář. Jo? Takže vlastně, když pojedete tou cestou, co jsem teď konila já, tou kratší, tak tady takhle podél té když se budete držet. Tak tady hnedka zatočíte nahoru a oh soul shard. A tady potom teda si vyrobíte uh, takhle ty vrány, T nebo havrany. Já tomu furt říkám vrána, protože já miluju vrány. Každopádně, tady to je ten úplně první a pak tady je tenhle ten z Loňska. Já tyhle ty obě, uh, tyhle ob, oba havrany mám, takže já si budu ještě šetřit na nějakého novýho, předpokládám, že přijde něco novýho. Posuneme se dál. Hečičina. Tady se prosím vás nezastavujte, protože teď v tuto chvíli vás ta micka začne nahánět. <laughs> A nejenom micka, jo? může tu být pavouk, může tu být had, může tu být medvěd nebo vlk. A tady vás honit přestane, takže tady takhle šup. A můžete kolem ní i opatrně projít zpátky, když tam třeba zapomenete si něco. Jo, ona se sice za vám bude takhle otáčet, ale už vám nic neudělá. Teď tady na konci té jízdy máme vlastně havrana, u kterého můžeme vyměňovat ty předměty. Uh, jo, takže takhle to tady vypadá. Potřebujete takovýhle blbinky pozor, nevyměňujte to všechno, jo, nevyměňujte to všechno, nejdřív si to pěkně syslete, udělejte si přehled o tom, co na té trailer nacházíte nejčastěji, ať si potom něco nevyměníte a nezjistíte, že to potřebujete. Co si pamatuju, tak tady tu knížku nebyla nikdy na nic potřeba, jo, tady tlen ta knížka, takže, ale pozor, zase bych vám nerada říkala, prodejte to nebo to vyměňte, aby náhodou potom Star Stable nepřišlo s nějakou změnou v těch receptech na ty lektvary, abyste to třeba nepotřebovali, jo, radši si to všechno sislete, schovávejte, a jakmile potom vlastně uvidíme recept na nové zvířátka, tak si nebo já předpokládám, že budou nový zvířátky, ale podali to v tom news, takže ty, zbíř, předměty ty sbírejte určitě, budete potřebovat, tak předpokládám, že tam bude něco novýho. Takže radši si to šetřete a až uvidíte ty recepty, tak potom podle toho rozměňujte to, co nepotřebujete. No, teď už tady na té trailer, samozřejmě se tu ještě můžete poprocházet, můžete jít tudy dozadu, můžete jít tudy, můžete si to tady různě projít, prošmedit, můžete si to tu projít s přáteli, s klubem nebo sami. Já už to tady projdu ven a mrkneme se na další aktivitu. Nezapomeňte si vzít vždycky tady dejlíčko za projetí té traily. Minimálně jenom za to, že ji prosvištíte, dostanete takovýhle krásných 400 starcoinů. E, co jsem to řekla? Expo na koně, ježíši Kriste, a tokeny. Bože. Tak, jako další tady máme moji nejméně oblíbenou aktivitu a tou je pac -Man. Když vlastně vjedete do toho portálu, musíte samozřejmě bez koníkem, tak se vám spustí takováhle aktivitka, kterou vy můžete buď projít takhle, jakože opravdu Pac-Man, anebo si ji můžete přepnout takhle. Já osobně to radši dělám takhle, protože uh, vidím aspoň, kde jsem vynechaladý, kde jsem nevynechaladý. Uh, fakt tady tu aktivitu nemám ráda, takže já ji tady prostřihnu. Jenom je důležité, abyste věděli, že se máte vyhybat uh, těm duchům, že máte pozbírat všechny dýně a ty velký oranžové dýně v rozích vám zastaví takhle ty duchy, že se nebudou pohybovat na určitou dobu samozřejmě. Takže si to takhle pozbírejte a jak budete mít pozbíráno, tak si tamhle vemte exit a... Upalujte ven. Dobře, tady máme teda šopíky. Můžeme si je prohlídnout. Měl by tu být i nějaký slevový šopík. Tady takhle si to projdeme. Tu jsou oblečení, tady jsou masky. Měl by tu být ještě nějaký obchod se slevama. Tady jsou další setíky. Možná toto je ten slevový obchod. Ukažte to. Jo, discount shop. Takže tady ty věcičky jsou v nějaký 50% slavě, takže to si taky můžete pokoupit, zda chcete. Tady je Miss Crane's merch, tady mám vykoupený, protože jsem fanoušek Miss Crane's. Tady si můžeme rozměňovat soul shardy, jo, denně si můžete rozměnit třikrát, takhle hezky za ty podzimní tokeny. Tady potom máme dýničku, kde je naprosto nový oblečení a koukám, že tu máme Wednesday. Hmm, OK, OK, tady to je loňský, můžete si tu i rozměňovat takhle ty předměty. OK, tu máme tohle. Teď se přesuneme teda tady lens nahoru. Tak, tady máme další takovou prohlídku. Tady si můžete s přáteli posadět. No a jako poslední průzkum tady máme vlastně storage. Nemusíte chodit neustále domů, dostá je do skříně, můžete si to tady popřesouvat. Máme Karin. Karin nám dá každý den vlastně vyrobit nějaký lektvar. Předměty na tyhle tvary se nachází vlastně tady takhle potom Galoperskýp. Jsou tu různě po mapě nějaké květiny, červíci a nějaký prach a podobně. Já čeru hru ty věci mám z Loňska, jo? protože já jsem to tady opravdu hodně křečkovala a my to máme vlastně hodit do kotlíku. Takže mos můžete najít samozřejmě i tady po Galoperskýp, ale je i normálně na mapě, protože je to součást vlastně farach a jejího kraftu. Takže to takhle zaškrtáte. Ty předměty jsou hodně různě. Ty předměty jsou různě poházený vlastně po tom galoperskýp, ale pokud najdu nějaký seznam, kde se co nachází, protože sama jsem líná to dělat, tak bych vám to někam připnula. A ona vám takhle bude dávat každý den jeden quest jako dailyčko, jo? Dostanete za to zkušenosti pro jezdce, takže pozor na to, nezapomeňte si ty lektvary dělat. A měli byste dostávat i nějaký předměty, pokud se nepletu. Já se omlouvám v pozadí, morčata křičí, Dantík přišel ze školy, už se dožadujou pozornosti. Ale <laughs> když jsme to tam dávali random, jo, takhle, že prostě můžete kombinovat ty předměty tak vám to dává nějaký, vím, že, vím, že, z, toho byl, že z toho byl petík, vím, že z toho byla ta dýně a bylo z toho i oblečení, takže to oblečení si potom, když ho budete dostávat, jo, tady to vidíte, dostali jsme takhle uh, ten efekt a takovouhle helmu. Takže potom, když dostanete víc těch předmětů, protože já jsem třeba loni, než jsem dostala petíka, tak jsem měla třeba 50 uh, sedel a tak, tak to si pak můžete klidně prodávat. No a další věcí, která tady ještě je mimo Galoperskýp, jsou tornáda po mapě. Tornádo může být na nestarajdr zóně, ale většinou jsou ve staré zóně. Spavnuje se vždy v celou a mělo by být, pokud se nepletu, 20 minut. K tomu tornádu, když přijedete, tak se rozprsknou uh, vlastně šardy který můžete sbírat, který potom samozřejmě vyměňujete, jak už jsme si ukazovali, za ty tokeny. Tady vždycky stojí pod tornádem duch, vy na něj kliknete, pokecáte si s ním, on se rozprskne a vy musíte najít všech 20 šardů. Pokud máte šardy z Loňska, počítají se taky, takže pokud je máte schované ve skříně, nezapomeňte je vytáhnout. Já mám už taky nějaký nasyslený, Tyhle tornáda se obnovují každou hodinu, takže vždy v celou někde na mapě se objeví. Je i seznam těch oblastí, kde se zrovna objeví, takže pokud bych ho našla, tak vám to připnu někam, nebo vám z toho udělám videjko, nevím, uvidím. Příští týden se bude v Halloweenu pokračovat, přijde něco nového, na co se můžeme všichni strašně těšit. A z dnešního videjka by to teda bylo všechno. Já doufám, že jsem na nic nezapomněla. Nezapomeňte si pořádně užít Halloween, nezapomeňte dělat pořádně ty daily, protože XPčka, panebože, to všichni chceme. Každopádně, já se s váma dneska loučím, užívejte si Halloween, mějte se krásně, ahoj!